Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou H4. Jsme ve druhém cvičení, kde jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Prosím, co to je za ptáka? Mhm. Slovo rozdělte na slabiky a po slabikách to složím. Vrá. Na. Výborně. Tak, nadiktujte mi to po slabikách. Zmi je. Co dělá? Ple te. Mhm, tady je v krabici. Dlouze to řekněte. Mleko. Jsou tady dva. Hra. D. No, a tady a je hrad. Ale pozor, ten hrad je v našem hlavním městě. A to se jmenuje Pra. Ha, výborně. Aha, dvě. Stopy. Dva. Stany. Výborně. Agátka nás chválí, tak to bylo jedno interaktivní cvičení a pozor, tady vpravo je ještě jedno, poslechněte kolegu. Klape. Kolega říkal slovo klape. Rozdělte ho na slabiky. Kla. Já budu pomáhat slabikami a vy mě říkejte písmena. Takže první, ta těžká slabika. Kla. K, l. A. P. E. Složili jsme slovo klape. Jedeme dál. Poslouchejte. Škola. Rozdělte na slabiky. Dobře. A já napovídám. Ško. Pozor, tři písmena. La. Krátce. Složili jsme slovo škola. Plete. Rozdělte na slabiky, já potom budu opakovat po vás slabiky a vy budete říkat písmena. Mm -hmm. Ple. T. Složili jsme slovo plete. Staví. Slabiky. Dobře. Sta. Kde je t? Já nevidím t tady. Ví. Dál. A teď už zkusíte sami, bez mé pomoci. Vrána. Mhm, to jsme už skládali po slabikách. Rozdělte si to na slabiky, a teď už mi říkejte písmena. V, R. M krátké tam nedrží. Dlouhé. A. Výborně, pomohli jste mi složit slovo vrána. Prase. A teď ta písmena. Společně jsme složili slovo prase. Kráva. No, další zvíře. Slabiky písmena. K. R, A, V, A. Výborně. Tak já si myslím, že jsme i procvičili ta skládací cvičení.